Město Břeclav ocenilo své nejlepší sportovce. Je to již tradice a tentokrát se zástupci města i sportovních klubů a jednotlivci sešli v Domě školství. A jak vlastně město sport v Břeclavi podporuje? Já jsme si dovolili předat ocenění nejlepším sportovcům našeho města za uplynulý rok. Město Břeclav si myslím, že se velmi dobře stará o svoje sportovce. Minulý týden na dotacích bylo do oblasti sportu rozděleno více než 15 milionů korun a musím říci, že ve srovnání s podobnými okresními městy je Břeclav v tomto směru jednoznačně největší dotér sportovních činností. Samozřejmě sportovní úspěchy nejsou založeny jen na závodnicích samotných, ale je tam i spousta sil, které do toho vkládají a peněz, rodiče, trenéři, takže je zapotřebí i touto formou jim poděkovat za to, co pro ty svoje ratolesti dělají. A my sami velmi zvažujeme, co s tím sportem v Břeclavi dále uděláme. Velmi nám tady schází mimo jiné nějaká městská sportovní hala, víceúčelová, kde by mohlo sejít spousta sportů v rámci Břeclavi. Takže já si myslím, že sport v Břeclavi je na velmi dobré úrovni. Máme zde olympioniky, máme zde reprezentanty České republiky a doufáme, že i s naší podporou se břeclavskému sportu do budoucnosti bude dobře dařit. To, že na sportovce myslíme, je mimo jiné i jedna z investičních akcí města Břeclavi, kdy se nám podařilo stávající hráze v Břeclavi zaasfaltovat a vznikne zde dostatečně dlouhá délka pro užití pro sportovce a dokonce i pro tak velmi požadovanou inline dráhu. V délce asi 8 kilometrů zatím, ale máme ambici tuhletu dráhu ještě dále rozšiřovat. Výsledky v jednotlivých kategoriích najdete na webu či v aktuálním čísle měsíčníku Radnice.